Lužická míle se stala už pevnou součástí plaveckého kalendáře Hodonínska. Jde o netradiční závody, které jsou pro výkonnostní plavce odlišnou zkušeností, jakou v žádném bazéně nezískají. Kromě toho se těchto závodů pravidelně účastní i nevýkonnostní plavci. Jsou to vyloženě veřejné plavecké závody. Cílem je samozřejmě, aby se těchto závodů zúčastnilo co nejvíce lidí nebo plavců, kteří mají vztah k plavání, aby si vyzkoušeli plavání na otevřené vodní hladině. Je to pátý ročník, jsme rádi, že můžeme s oddílem hodonínských plavců spolupracovat. Minulý rok došlo i k úpravě tady mola, takže jsme i vytvořili lepší podmínky pro tyto závody. Jsme rádi, že i přes takovou nepřízeň počasí dneska se sešlo poměrně dost lidí, závodníků, a že závody probíhají poměrně hladce a bez problému. Hodonínský plavecký oddíl jako pořadatel vždy zásobí všechny kategorie mnoha svými členy. Pro ně je tento netradiční závod výzvou. Samozřejmě se závodí, protože to trošičku prestiž vyhrát jakýkoliv závod, takže i těch 800, 400 nebo byť hlavní závod na 1600 metrů, tak berou opravdu zodpovědně a pere se tady o každé metry. Výkony některých plavců byly skutečně obdivuhodné. Patřil mezi ně určitě vítěz druhého nejdelšího závodu na 800 metrů, 12-letý David Košulič, který i přes svůj věk pokořil s přehledem všechny své dospělejší soupeře. Přestože šlo v jeho případě navíc o první závody v přírodní vodě. Já jsem jakože začal trochu rychlejš, pak jsem jakože trochu, že nemohl, a tak jsem to udělal srdcem, jakože jsem chtěl vyhrát. Samozřejmě, že takový výkon nepřijde sám od sebe jen díky talentu. Je podpořený náročným tréninkem. Já trénuju v pondělí až úterý, teda čtvrtek, a plavu 2 hodiny, a pak ještě v nedělu a to plavu hodinu. A chodí na závody všude. Hlavním vítězem dne byla Justýna Mašková, která zvítězila v hlavním závodě. Na své si přišli i ti, kteří s plaváním teprve začínají. Ti nejmenší soutěžili na 50 metrů. Další distance byly 400, 800 a hlavní závod na 1600 metrů. Soutěžili doslova celé rodiny. My jsme samozřejmě rádi, že se účastní rodiče od našich plavců, takže je ten trend, že zhruba kolem té stovky účastníků máme každý rok. Nejen díky stálému zájmu plavců má Lužická míle od obce zelenou i v příštích letech. Vedení Lužic si pochvaluje smysluplnost akce, zájem diváků i propagaci turisticky zajímavého areálu. Dostává se to do povědomí, tady to okolí, nejenom lužičtí občané, ale i okolní Hodoní na další vědí, že tady ten Lužák prostě je, že se tady dá plavat, že to přírodní koupaliště, takže určitě ve smyslu propagace je to dobrý počin. A jak starosta doplnil, obec má s areálem Cihelny další plány. Do budoucna počítá s vybudováním malého amfiteátru, který místo ještě více zatraktivní a umožní tady pořádat další akce. Takže máme odstartován závod na 400 metrů, což je čtvrt míle. Na tuto trať se nám vydalo 20 plavců. Vy chcete tady, že tato trať je krátká, tak se chcete tady, že děti zapnout, aby se ty pohledy na tu vodní hlavu. Plavci, kteří nejsou moc zvyklí na otevřenou vodní.